Televize Nova, dobrý den. To je Nova televize. O telefona Richtařík, dobrého dňa, vinšu vám. Volám zábavičku na Nově. Podívejte se, já si říkám tak lehčí, jako já crnknu jako správně do toho Ačka. Do toho Ačka, tak tady máme, buď to na dnešek, můj blízký zemřel ve službě pro vás. A to není pro ně nic, to tak. A pak je tady 2.4. v pátek, utekl jsem do cizinecké legie. Podívejte se, to se nelúbí, toto, jako to dá se jako pokecat o těch legionářoch, jako bariak. No, tam budou hosté, vy tam budete vlastně jenom jako divák. A to jako, že do toho komparzíka, jako lapnout si tak, jako usmívat se a zatleskat si, ano? No, tak když vás osloví moderátor, tak vlastně byste měli když taky k tomu tématu říct nějaký váš názor. Ano, podívejte se, já si říkám tak, já jsem jako legionář, jako už jako takový vysloužilý, víte, já mám za sebou jako Pijavu, Wehrmachty, Ustašovce, všecko jsme to tam mydlili, hlava, nehlava, Murzina, nálepku, všecky já znám, a i Ludvu Svobodového, víte. Podívejte se na to, že já si říkám tak, dalo by se domluvit jako... Chtěl i vystupovat? Já bych si tam trůfnul a i vystoupit jako. Lesti by možná to bylo jako domluvit se jako s Barkem tím Rejžu. Já vám sem zavolám kolegu, momentík. Ano. Dobrý den. Dobrého dňa, vinču, Richtařík, u telefona, dobrého dňa, z Klobouk já volám, víte, jako z Bedni. Podívejte se, dcerka mě dala jako na vás jako číselko, dala mě vás jako aparátku a já se chci domluvit ohledvátého Ačka, ohledvátých legionářů, víte? Ano. A ona říkala to, že lapnu si tam jako do studíka, usmívat se, tleskat, ale já jsem jako legionář, jak se říká na slovo vzatý, to žlešť bych tam nemohl jako vystoupit, víte? Počkejte, vy jste byl v legii? Já jsem legionář, víte, jako my to máme, jako Pijavu máme za sebou, mydlili jsme to všecko, jako Ustašovci všecko, tam toto já mám všecko jako prožité, zážitky jsou morové, na výdejku, všecko, memoárky jsou všecky napsané, jak já říkám, víte. Kolik vám je let? Jejda, podívejte se, já je přes 60, já jsem stará jako réža, jak se říká, víte. Užil v legii někdy za války? My jsme tam byli, ano. Dobře, no tak určitě přijďte na vysílání, já bych vás možná poprosil, jestli byste přišel někdy už na 2:00, co vy na to? Podívejte se, řekněte nějak, jak se tam jako k vám dostat, jako na tu besídku. Dostanete se jednoduše, přijdete na adresu Jungmanova 17. Jungman, ano. Nebo Vladislavova 20, jo? Ano. To je prašť jako Uhoď. A vy tam máte jako barakety, navaděče, alebo fáborky, jako aby se jako trefilo, alebo jako koupit mapku jako v trafice? Najdete určitě, jsou tady možná nějaký ceduly na baráku, nebo nějaký vlajky tady visej. Tož máte tam jako takovou tu cedulu jako Nova, víte, jako my jsme v Praze jako v Matice jako dlouho nebyli, to, že by jsme jako náhodou nevlezli jako do té prímy a tak, víte, to, že by jako z toho potom nebyl průšer. Výborné, podívejte se, a dalo by se to tam jako vy se mnou jako urobit jako baraky ten rozhovůrek? No určitě, to bych chtěl, abyste přišel už na 2:00. Ano, a otázečky baraké si mám nachystat, alebo to jako budeme střílet od páska? Myslím, že to připravíme od těch 2:00, když přijdete, tak promluvíme pár slov ještě s moderátorem, s Martinem Veselským, který to bude moderovat. Jo, to robí Veselák, totok. Jo? Já jsem si jako říkala, to nemůže to robit Wolfová Pavlínka. Ne, to bohužel nejde. Víte, já jsem si říkal, že bychom sebrali jako barakého toho čokla, jako pokecali s ňou, potom ona má jako baraké ty dogy, víte, já mám jako vlčáka, Pauličku a to, že bychom jako tak vyměnili jako baraké ty obojky, pedigráče a tak. Ona tady bude. Ona tam bude, to, že je možné s ňou pokecat. To víte, že jo. Podívejte se, a trefíme k vám jako jak šalinu, alebo jako sebrat jako baraké ty jeepy, my to ještě všecko máme jako tak jako schované. Víte, alebo ještě jako ROTčkem, nevím. Normálka jako... Vy máte jeepy? My máme ještě jeepa jako schovaného, jako veteránka, víte? Ale to se tam asi jako do té besedy jako nepůjde narvat, lebo lesti by se to jako sejmulo jak bareka kameru. To tam nenarvem. Podívejte se, lesti by jako sebral sebou a jako barekou tu partiu. No vemte klidně kamarády, jestli chcete. Ano, jako co tam se mnou jako tak jako válčili a mydlili jako ty Ustašovce a tak podívejte se, máme dojet jako v maskáčoch, lebo si vzít jako vycházkový s medailama jako, alebo lesti to jako dobalit k vám na polštářko, všecko, a to jako národ vidí všecko. Dalo by se. Jestli chcete, tak si vemte, jestli máte svoje vycházkový prestižní, nebo jak se tomu říká, nevím přesně, tak vemte klidně. Podívejte se, ještě se optám. Dá se zavolat, dajte mu vašemu ředitelovi do tého, volejte. No co by se nedalo, teď můžete klidně zavolat, můžete volat klidně v průběhu vysílání. Já jsem si říkal tak, že bych jako s tím Laďou Železným, jako jak Barek tak porychtoval tu šachovnicu, jak tam mydlí ty figurky a tak. Nevíte náhodou, kam on jako tak potáhne jako v dalším kole? To netuším. Nevíte, jak mu to stojí, ty figury tam, nevíte také. Nevadí to, já jako když tak já mu crnknu. Výborné, podívejte se, ještě se optám jako teďka, jak z maskérňů u vás, jako lesě se namaskovat jako předtím, jako všeho, lesě sebrat ty masky jako indulony, dermakole, alebo lesě to nás tam urobí.
To víte, že jo. Vy nám to všechno tam jako spravíte. To tady je. Takže já s vámi budu počítat na toho 2. dubna. Kdybyste náhodou nemohl dorazit, vlezlo vám do toho něco, ozvěte se prostě. Podívejte se, ještě se optám, tak můžu sebou sebrat aj čokla? Vemte. Můžu, všeliká jako Bareke hotel. Víte, já už jsem jako takový šedozákalák, to že ať jako potom jako nezabloudíme. On mi se tam sedl, já mu dám kostičku a on to všecko má také za sebou, tož ať má také jako Bareke ty zážitky. Dobrý. Výborné, já se s váma loučím. Děkuju, legiám, zdár, nashledanou.